Srimad Bhagavatam, 7th canto, chapter 9, Prahlad pacifies the Lord with prayers. Text 36. Translation. Lord Brahma could then see you possessing thousands and thousands of faces, feet, heads, hands, thighs, noses, ears, and eyes. You were very nicely dressed, being decorated and bedecked with varieties of ornaments and weapons. Seeing you in the form of Lord Vishnu, your symptoms and form being transcendental, your legs extending from the lower planets, Lord Brahma achieved transcendental bliss. Překlad. Tehdy tě pán Brahma spatřil z tisíci tváří, nohou, hlav, rukou, stehen, nosů, uší a očí. Byl si překrásně oděný, ozdobený různými šperky a vybavený různými zbraněmi. Když tě viděl v podobě pána Višnu a s transcendentálními znaky a tělem, přičemž tvé nohy sály až k nižším planetám, dosáhl transcendentální blaženosti. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Lord Brahma, being completely pure, could see the original form of the Lord as Vishnu, having many thousands of faces and forms. Pán Brahma, který byl zcela čistý, mohl vidět původní podobu pána jako Višnu z mnoha tisíci tváří a podob. This process is called self-realization. To se nazývá seberealizace. Genuine self-realization consists not of perceiving the impersonal effulgence of the Lord, but seeing face to face the transcendental form of the Lord. Pravá seberealizace neznamená vnímat neosobní záři pána, ale vidět tváří v tvář pánovu transcendentální podobu. As distinctly mentioned here, Lord Brahma saw the Supreme Lord as Mahapurusha, the Supreme Personality of Godhead. Jak je zde jasně řečeno, pán Brahma viděl nejvyššího pána jako Mahapurušu, nejvyšší osobnost božství. Arjuna also saw Krishna in this same way. Arjuna také viděl Krishna tímto způsobem. Therefore, he told the Lord, Param Brahma, Param Dhama, Pavitram, Paramam Bhavan, Purusham, Shashvatam Divyam. You are the Supreme Brahman, the ultimate, the supreme abode and purifier, the absolute truth, and the eternal divine person. Proto mu řekl, Param Brahma, Param Dhama, Pavitram, Paramam Bhavan, Purusham, Shashvatam Divyam. Jsi nejvyšší Brahman, konečné útočiště a nejčistší ze všech. The Lord is Parama Purusha, the supreme form. Pán je Parama Purusha, svrchovaná podoba. Purusham Shashvatam. He is everlastingly the supreme enjoyer. Purusham Shashvatam je věčný nejvyšším poživatelem. It is not that the impersonal Brahman assumes a form. On the contrary, the impersonal Brahman effulgence is an emanation from the supreme form of the Lord. Není pravda, že neosobní Brahman přijímá podobu. Naopak, záře neosobního Brahmanu vychází ze svrchované podoby pána. Upon being purified, Brahma could see the supreme form of the Lord. Brahma byl poté, co se očistil, schopen vidět pánovu svrchovanou podobu. The impersonal Brahman cannot have heads, noses, ears, hands, and legs. Neosobní Brahman nemůže mít hlavy, nosy, uši, ruce a nohy. This is not possible, for these attributes are of the Lord's form. Tímto se vyznačuje pánova podoba. The word Mayamayam means spiritual knowledge. Slovo Mayamayam znamená duchovní poznání. This is explained by Madhvacharya. To vysvětluje Madhvacharya. Mayamayam Jnana Swarupam. The word Mayamayam describing the Lord's form should not be taken to mean illusion. Slovo Mayamayam popisující pánovu podobu nelze chápat ve významu iluze. Rather, the Lord's form is factual, and seeing this form is the result of perfect knowledge. Pánova podoba je naopak skutečná a vidět ji je výsledkem dokonalého poznání. This is confirmed in Bhagavad Gita. Bahunam janmanam ante jnanavamam prabhajite. The word jnanavan refers to one who is perfectly in knowledge. Ta potvrzuje Bhagavad Gita, slovo Jnanavan poukazuje na toho, kdo má dokonalé poznání. Such a person can see the personality of Godhead, and therefore he surrenders unto the Lord. Taková osoba je schopna vidět nejvyšší osobnost božství a proto se pánu odevzdá. The Lord's being symptomized by a face, nose, ears, and so on is eternal. Pána věčně charakterizuje tvář, nos, uši a tak dále. Without such a form, no one can be blissful. Bez takové podoby nemůže být nikdo blažený. The Lord, however, he is Satchidananda Vigraha, as stated in the Shastra, Ishvara Parama Krishna Satchidananda Vigraha. Pán je však Satchidananda Vigraha, jak uvádí šástra.
When one is in perfect transcendental bliss, he can see the Lord's supreme form, Vigraha. Ten, kdo dosáhl dokonalé transcendentální blaženosti, je schopen Pánovou svrchovanou podobu spatřit. In this regard, Srila Madhvacharya says, Ganhakya devata yadvat pativim vyapya tishtati evam vyaptam jagat vishnum brahmatma stam dadarshaha. Lord Brahma saw that as aromas and colors spread throughout the earth, the Supreme Personality of Godhead pervades the cosmic manifestation in a subtle form. Srila Madhvacharya v této souvislosti říká, že Pán Brahma viděl, že tak jako vůně a barvy prostupují zemi, nejvyšší osobnost božství prostupuje v subtilní podobě celým vesmírným projevem. Evam sahasra vadanangri shiras kororu na sadhya karana nayana barana yudadyam mayamayam sat upalakshita sanivesham drishtva mahapurusham apamudam virincha. The Lord has many different forms. Má mnoho různých podob. Advaitam achyutam anadim ananta rupam. It doesn't just have one form. Nemá jenom jednu podobu. We only have one form right now. My máme právě teď pouze jednu podobu. If someone says, all right, you manifest some other form, well, you can't do it. Když nám někdo řekne, aby jsme manifestovali ještě nějakou podobu, tak to nejsme schopni udělat. This is all we have. To je vše, co máme. But the Supreme Lord, He can appear in many different forms. Ale nejvyšší Pán se může zjevit v mnoha různých podobách. Well, when He appeared to Arjuna, He first appeared in His universal form. Když se zjevil před Arjunou, tak se poprvé zjevil ve své vesmírné podobě. Very similar to this form. Která je podobná této podobě. That Brahma saw, the universal form. Kterou Pán Brahma viděl, ta vesmírná podoba. But that form requires special eyesight. Ale tato podoba vyžaduje zvláštní zrak. Krishna said, therefore I'll give you transcendental eyes. Proto Krishna říká, že já ti dám transcendentální oči. And Brahma is also getting transcendental eyes. Brahma také získává transcendentální zrak. Otherwise, it's not possible to see the personal form of the Lord. Jinak není možné vidět osobní podobu Pána. Naham prakasya sarvasya yogamaya samavita mudho yam navijanati lokamama jamavya. Krishna says, I am not manifest to the fools and rascals. Krishna říká, že já se neprojevuji hlupákům a darebákům. Their vision is covered. Jejich vize je překrytá. I keep them in darkness. Já je udržuji v temnotě. There's nothing wrong with that. A s tím na tom není špatného. That's perfectly acceptable that the Lord doesn't want to be seen by them. Je to naprosto přijatelné, že Pán nechce, aby ho viděli. It's like a very respectable person. He doesn't want everyone coming into his house. He has people, guards, protecting. Not everyone can come in. Jako nějaká velice úctyhodná osoba nechce, aby za ně chodili všichni lidé, tak to má nějaký stráže, který ho ochraňují. And when he likes, he goes out, but it's not that everyone just comes in. A když on chce, tak může jít ven, ale není to, že každý může přijít dovnitř. Especially envious persons. Zejména závistivé osoby. He doesn't want to be seen by them at all. Nechci, aby ty ho viděli ani trošku. In the same way, the Lord doesn't want to be revealed to the envious persons. Tak stejným způsobem se Pán nechce zjevovat závistivým osobám. Because they'll just bother him. Protože ho budou jenom otravovat. They'll attack him. Budou ho napadat. They'll misunderstand him. Špatně ho pochopí. They'll criticize him. Budou ho kritizovat. They'll say, you're just an ordinary person. Budou říkat, ty jsi jenom obyčejná osoba. They'll challenge him. Budou ho vyzývat. So he doesn't want to go through that. A on skrz to nechce projít. Why should he have to go through that? Proč by skrz takový věci So he puts his yoga maya, he puts his potency over them, and they can't even understand. On tam jenom dá svoji yoga maya energii a nikdo tomu nemůže porozumět. They'll never be able to see him. Oni ho nikdy neuvidí. Because they don't want to see him, so the Lord doesn't force himself on them. Protože oni ho nechtějí vidět, tak Pán se jim nevnucuje. That's also his quality of vairagya or renunciation. To je také jedna z jeho vlastností vairagya, nebo odříkání. He has 6 opulences in full. On má 6 bohatství v plnosti. Aisvaryasya samagasya viryasya yashasha shriya jnana vairagyayas chaiva
Shanan bhaga itingana. So, one of the qualities is renunciation. He doesn't force himself upon those who are not interested in him. Jedna z jeho vlastností je vlastnost odříkání, proto se nevnucuje těm, kteří o ní nemají zájem. If they don't want him, then all right. He doesn't become all disturbed. Když ho nechtějí, tak on řekne, OK, není z toho rozrušený. We become disturbed if someone doesn't like us. My jsme rozrušení, když nás někdo nemá rád. We have all kinds of psychoses. Why don't they like me? A máme z toho mnoho psychóz, proč mě nemají rádi. Is there something wrong with me? Co je se mnou špatný? But the Lord doesn't have such psychosis. He knows that these people, they don't like me, so let them live without me. A Pán nemá takovéhle psychózy. On ví, že tyhle lidé mě nemají rádi, OK, tak ať žijou bez mě. And he's so kind. He's so kind that still he maintains them even though they're inimical towards him. A on je tak laskavý, že udrží přesto, že oni jsou vůči němu nepřátelští. Or they're indifferent towards him. Nebo jsou lhostejní. Like in the Bhagavad Gita he explains, Samoham sarvabhuteshu name dveshosti napriyaha yebajanti tamam bhaktya maite teshu chapi. I'm equal to all. I'm not envious of anyone. But whoever renders service unto me in devotion is a friend, is in me, and I am also a friend to him. Já jsem stejný ke všem, nikomu nezávidím, ale ten, kdo mi oddaně slouží, tak tomu jsem přítelem a on je přítelem mě. We cannot blame God for revealing himself to those who love him. Nemůžeme vinit Boha za to, že se zjevuje těm, kteří ho milují. That's understandable. But those who love him, that he will give them more than those who hate him. Je pochopitelné, že těm, kteří ho milují, dá víc, než těm, kteří ho nenávidí. Some people say, can you show me God? Někteří lidé říkají, můžete mi ukázat Boha? But the question is, do you have the eyes to see God? Ale otázka je, máte oči na to, abyste ho viděli? In order to see God, one has to have eyes anointed with the salve of love of God. Když chceme vidět Boha, tak musíme mít oči potřebné mastí lásky. Premanjana churita bhakti vilochanena santak sadaiva hridayeshu vilokayanti yam shama sundaram achinta guna surupam govindamari purusham tamaham bhajami. He's only revealed to those who love him. Krishna se zjevuje pouze tím, kteří ho milují. Therefore, what is the most important feature in order to obtain him? Proto, co je ta nejdůležitější věc, aby jsme ho získali? Bhakti. You have to develop love and devotion. Bhakti musíme vyvinout lásku a oddanost. Not just some rituals. Nejenom nějaký rituál. The Vedas mostly deal with the three modes of material nature. Védy většinou jednají se třemi kvalitami hmotné přírody. Mostly dealing with people, ordinary people. Většinou se zabývají obyčejnými lidmi. And ordinary people are interested in four things. Obyčejní lidé jsou zaměřeni na 4 věci. Dharma, artha, kama, moksha. Dharma, artha, kama, moksha. Dharma means they want to do religion. They want to know what their duty is. Dharma znamená, že chtějí dělat nějaké náboženství a vědět, co je jejich povinností. And after they do their duty, they want to get wealth. A poté, co vykonávají svoji povinnost, tak chtějí získat bohatství. And once they have wealth, then they want to enjoy their senses. A jakmile jsou bohatí, tak chtějí užívat svých smyslů. Káma. And then after that, they want to merge into the impersonal Brahman. A potom se chtějí splynout s nejvyšším impersonálním brahmanem. This is the best that they can come up with. A to je to nejlepší, na co můžou přijít. And most of them are not even so much interested in the moksha. A většina z nich ani se tolik nezajímá o moksha. Only very few. Jenom pár z nich. More intelligent ones are interested in the moksha. Ti, kteří mají větší inteligenci, ty se zajímají o mokshu. So, following all these rituals, and there are millions of rituals. Když budeme následovat všechny tyhle rituály a jich miliony. And if you don't follow it exactly, then you get some negative result. A když je nebudeme teda následovat naprosto přesně, tak dostaneme nějaký negativní výsledek. When drinking water, a Brahmin has to drink the water it comes right down here. If he drinks over here, he doesn't get the same result if he drinks the water from here or here. Brahmana, když pije vodu, tak ji musí pít přesně tady z toho místa, když ji pije z jakéhokoliv jiného, tak nezíská ten výsledek. If someone forgets to chant his mantra at the right time, then he doesn't get the benefit. A když někdo zapomene zpívat svůj mantru v ten správný okamžik, tak nezíská ten prospěch. If he faces the wrong direction, then he doesn't get the benefit. A když je čelem ke špatnému směru, tak nezíská ten prospěch. If some
some one of his bodily functions makes the wrong sound, then he gets a negative effect. Když nějaká z jeho tělesných funkcí vytvoří špatný zvuk, tak dostane negativní If one of his efekt. family members does something wrong, he gets the bad effect. A když někdo z jeho rodinných členů udělá něco špatného, tak on získá ten You can have a nervous breakdown easily. tak z toho můžete mít velice snadno nervový zhroucení. You try to follow all those rituals, you'll definitely have a nervous breakdown. Když se budete snažit následovat všechny tyhle rituály, tak se z toho definitivně nervově zhroutíte. So, we are not meant for that. Tak na to nejsme určení. We're not interested in all these rules and regulations. Nás nezajímají všechny tyhle pravidla a předpisy. Therefore, Madhavendra Puri, he said, my dear, all my rituals, I bid you farewell. Proto Madhváčara řekl, všichni moji drazí rituálové, já se s vámi loučím. Madhavendra Puri. Farewell rituals. Now I'm going to engage in bhakti yoga, service to Krishna. Teďka se zaměstnám v bhakti yoze ve službě Krishna. And he bid them farewell with good riddance also. A on se s nimi rozloučil jako na dobro. Goodbye, farewell, I'm finished. Because all these rituals, they drive you, it's too much. Jako mějte se tady hezky nashledanou, protože všechny ty rituály jsou prostě příliš. So everything you do, you have to make sure. Prabhupada even jokingly criticized his disciples who kind of picked up a lot of these rituals. Prabhupada dokonce tak vtipkoval na úkor svého žáka, který se snažil zaměstnat všechny tyhle rituály. He wouldn't sit this time. He had to have this sitting and he's sprinkling water everywhere, purifying everything. I can't sit there. I can't touch. Oh, you said that? No, now I have to go out. Now I have to take a bath. Tady si takhle prostě si sednul a všechno okolo ostříkal vodu, aby to očistil. A tady nemůžu sedět, tady můžu sedět. A teďka si něco řekl, tak já se musím vykoupat. If you see a person with a half a pail, oh, now you have to go take a bath. Když vidíte nějakou osobu, která je jako bledá, tak musíte si vykoupat. If you see someone that's got leprosy, oh no, then you can't. You're impure for 3 days. Když vidíte někoho, kdo má lepru, tak jste pak nečistí 3 dny. If you happen to speak with a woman who's having her monthly, then you're impure. A když náhodou mluvíte se ženou, která má svůj měsíční periodu, tak jste taky nečistí. If someone who's from a low outcast happens to step on your shadow, then you become contaminated. A když někdo, kdo je z nízké kasty, stoupne na váš stín, tak vy jste znečištěn. You stepped on my shadow. Ty jsi mi vstoupil na stín. So, but these things are there for purifying a particular type of person. Ale tyhle věci tady jsou na to, aby se očistil určitý druh lidí. There's some people who like to follow all those rules and regulations. Jsou lidé, kteří rádi následují všechny ty předpisy a pravidla usměrnění. And they think that's the highest goal of life, is to follow all these rules. A myslí si, že to je nejvyšší meta života, následovat všechny. Rupa Goswami describes that this is one of the causes of fall down. A Rupa Goswami popisuje, že to je jedna z příčin poklesu. Atyahara prayasascha prajalpo niyama agraha. Niyama agraha means he's following all these rituals, rules and regulations, but he doesn't know why. Niyama agraha znamená, že následujeme všechny ty pravidla usměrnění, ale nevíme proč. He doesn't know the purpose. Neznáme ten důvod. So that's also a cause of fall down. Což taky je teda příčina poklesnutí. But bhakti yoga is so simple and easy, and one naturally by performing these activities develops his love for Krishna. Ale bhakti yoga je tak snadná, že vykonávání těch činností jednoduše vyvine lásku ke Krishnovi. Those other rituals don't actually lead you to love of Krishna. Ty ostatní rituály ti ve skutečnosti nedovedou k lásce ke Krishnovi. Like the brahmanas, the yogic brahmanas in Vrindavan. They were performing all these rituals, but when Krishna sent his cowherd boys there and said, Krishna is very hungry, he needs some food, can you give some food? I see you have some fruits here and some vegetables. Can you just give those for Krishna? Jako když ty yogický brahmanové ve Vrindavanu vykonávali svoje oběti a velice přesně následovali ty rituály. Pak když přišli pasáčci od Kršny a řekli, Kršna má velký hlad a prostě tady vidíme, že máte nějaký ovoce zeleniny, můžete dát jako Kršnovi? Don't bother us, we're performing our rituals. Neotravuj, my tady děláme své rituály. They miss the whole point. What is the use of all the rituals? Krishna is asking you to give a fruit and you won't even give him a fruit. Jim ušel celý ten význam, protože Kršna chtěl ovoce a oni mu ani nedali to ovoce. Don't disturb us. Nerozrušuj nás. Can't you see we're performing our rituals? Nevidíš, že tady děláme svoje rituály? Why are you performing your rituals, sir?
A proč tady děláš ty své rituály, pane? Don't ask why we're performing the ritual. Neptej se proč. We're getting purified. Očišťujeme se. This is our duty. We're brahmanas. To je naše povinnost, my jsme brahmani. We have to do our duty. Musíme dělat svou povinnost. We'll get punya from this. Za to získáme punya. What's the use of punya? Piety, if you can't give a fruit to Krishna. A na co je punya zbožnost, když nemůžete ani dát ovoce Kršnovi? You're so greedy, you want everything for yourself, you're not willing to give anything to Krishna. Jste tak chamtiví, že chcete všechno pro sebe a nedáte z toho nic Kršnovi. But on the other hand, their wives, who were great devotees, they gave everything they had to Krishna. Ale na druhou stranu jejich manželky, které byly velkými odanými, dali Kršnovi všecko. That's bhakti. To je bhakti. That's devotion, where one gives everything to Krishna. Když to je odanost, když někdo dá všecko Kršnovi. Yat karoshi, yad ashnasi, yat johosi dadasi, yat tapasyasi kaunteya, tat karushva manarpanam. All that you eat, offer, give away, as well as austerities that you may perform, they should be done as an offering unto me. Všechno, co děláš, všechno, co rozdáváš, všechno, co obětuješ, veškeré odříkání, které vykonáváš, dělej jako oběť mě. Another point here is that the Lord has form. Další bod, který tady je, že Pán má podobu. It's not that the impersonal Brahman is the ultimate achievement. Není to tak, že ten neosobní Brahman je konečný Brahmano hi pratishtaham amritasya yasya. Krishna says the Brahman effulgence is resting upon me. Krishna říká, že záře Brahmanu závisí na mě. I'm the source of the Brahman. Já jsem zdrojem Brahmanu. It's not the other way around, that the Brahman assumes a form. Není to opačně, že by Brahman přijal podobu. This is what the impersonalists think. To si myslí impersonalisté. They think the impersonal Brahman assumes a form like Krishna out of Maya. Oni si myslí, že impersonální Brahman přijme podobu, jako je Krishna z Máji. Mayavadis. Mayavadi. They think that the form of the Lord is Maya. Myslí si, že podoba Pána je Mája. They think when the Lord comes, he's just an ordinary form. A myslí si, že když Pán sestupuje, tak sestupuje v obyčejné podobě. Avajananti ma mudha. So they're called mudhas, fools. Takže ty se nazývají mudhové nebo hlupáci. When the Lord comes, he comes in his Satchidananda Vigraha. Když Pán sestupuje, tak sestupuje ve své Satchidananda podobě. He is eternal spiritual form. V jeho věčné duchovní podobě. It may look like someone else's form. He has 2 eyes and 2 hands. Může vypadat jako podoba někoho jiného, že má 2 oči, 2 ruce. But it's not made of the same things. Ale není to vytvořené z těch samých věcí. His body is made of eternity, knowledge and bliss. Jeho tělo je vytvořené z věčnosti, poznání, blaženosti. Our bodies are made of bile, mucus and air. Naše těla jsou vytvořené ze žluče, z hlenu a ze vzduchu. It's quite a difference. To je celá rozdíl. So to see the Lord, that is the ultimate bliss. Takže vidět Pána je ta konečná blaženost. That's why people say, can you show me God? Because they want to see, they can imagine that the form of God must be amazing. Proto lidé říkají, můžete mi ukázat Boha, protože jako asi vře vědí, že ta podoba Boha musí být úžasná. But they become so cynical, they don't really believe that God has form. Ale jsou tak cyničtí, že ve skutečnosti nevěří, že by Bůh mohl mít podobu. Even though their scriptures all say that God has form. Přestože všechna písma říkají, že Bůh má podobu. Every scripture says that God has a face and he has his arm and he has his eyes and he speaks. Každé písmo říká, že Bůh má oči, ruce, ústa, mluví. Now they take that to be just symbolic. It doesn't really mean he has a form. Teďka všichni říkají, že to je jenom míněno symbolicky, že to neznamená, že by ve skutečnosti měl podobu. That's why the Krishna conscious movement is so important. To je důvod, proč je vědomí Krishny tak důležité. Because it's giving everyone knowledge of God's form. Protože dává všem poznání o podobě Boha. When Prabhupada was preaching once, he came to America in Portland City. And he was telling the people that we are giving everyone God's name, address, his mother's, what he looks like, where he lives, what he does. A Prabhupada říká, my dáváme všem Boží podobu, jeho adresu, jak vypadá jeho matka, jak on vypadá, co dělá. Everyone talks about God, but they have no idea what he looks like, what he's doing, where he lives. Všichni mluví o Bohu, ale nikdo nemá ani představu tam, co dělá, jak vypadá, kde bydlí. They should be happy that we're giving this information. Oni by měli být šťastní, že jim dáváme tyto informace. The Christians should be overjoyed. Ty křesťané by měli být rozradostnění. Oh, finally, we didn't know what God looked like.
Konečně my jsme nevěděli, jak Bůh But vypadá. instead they say, no, you don't know what God, that's an idol. A místo říkají, ne, vy nevíte, co říkáte, to je jenom idol. God has no form. Bůh nemá žádnou podobu. Just the opposite. Instead of being joyful, they become envious. Naopak, místo byli radostní, tak jsou závistiví. So it's doubtful how advanced they are in spiritual life. Takže máme pochyby, jak pokročili jsou v duchovním životě. Some, they even like to break the deity form. Někteří dokonce rádi rozbijí podoby božstev. So, how offensive. Tak co je to za přestup? They're not really devotees of God. Oni ve skutečnosti nejsou. Because they have no idea who God is. Protože nemají ponětí o tom, kdo Bůh je. Some vague attachment to some ritual or some sect. Nějaká vágní připoutanost k nějakému rituálu nebo nějaké sektě. They're not very philosophical. Nejsou moc filozofičtí. And they're not pure. A nejsou čistí. One has to become pure in order to see God. That's described here. Musíme se očistit, aby jsme mohli vidět Boha, to je tady popsáno. We have to purify ourselves. And the best purifying process is to always remember Hare. Takže ta nejlepší cesta, jak se očistit, je neustále vzpomínat na Pána Hariho. Yat smare pundarikaksham. Another name for Krishna is pundarikaksham, lotus eye. Jedno z dalších jmen Krishny je Pundarikaksha, že má lotosové oči. Then one becomes pure. Pak se očistíme. And the best way to remember the Lord is to chant His holy name. A nejlepší způsob, jak vzpomínat na Pána, je zpívat jeho svaté jméno. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It's the easiest way to remember the Lord. To je nejsnažší způsob, jak vzpomínat na Pána. It's more practical than trying to meditate upon the form of the Lord. To je praktičtější, než se snažit meditovat o podobě Pána. That's also nice, but that may be difficult. To je taky pěkné, ale může to být složité. The mind is chanchalam. It's always flickering, going here and there. It's hard to control it. A mysl je totiž chanchalam, je nestálá, vždycky lítá okolo a není jednoduché ji ovládat. Now, some of the Vedas recommend that one should chant mantras in the mind. Některé z Ved doporučují, že bychom měli zpívat mantry v mysli. But in this age, that's not very practical. Ale to v tomto věku není moc praktické. The mind is going all over the place. Přemysl se tady točí po celém místě. But by chanting out loud, Narad Muni has recommended loud chanting. Ale zpívání hlasitě, což doporučil Narada Muni. Lord Chaitanya has recommended loud chanting. Pan Chaitanya doporučil hlasité zpívání. Then the mind is forced to hear. Pak ta mysl je donucena naslouchat. This is a very bad age. Tohle je velice špatný We věk. can't perform meditation like in other ages. Nemůžeme dělat meditaci jak v jiných Sit věcech. down and try to meditate. Sednout si a snažit se meditovat. Try to control your mind even for 10 seconds. Snažte se ovládnout mysl aspoň na 10 sekund. They have this transcendental meditation. Oni mají ty transcendentální Their meditace. idea is let the mind go wherever it likes. A jejich nápad je, ať mysl jde kam chce. So it's not meditation and it's not transcendental. Tak to není ani meditace, ani transcendentální. It's just cheating. To je podvod. Just to get your money. Jenom aby získali vaše Then they charge peníze. $10,000 to teach you how to levitate from one room to the other room. A pak si řeknou $10,000, že vás naučí, jak levitovat z jedného pokoje do druhého. I've met some people, they're still paying off, they took loans. They borrowed $10,000 to pay for those courses, to learn how to fly. Já potkám ty lidi, kteří si na to vzali půjčku $10,000, aby zaplatili ty kurzy létání. They're still paying. A ještě teďka to platí. Paying off. Did you learn how to fly? A naučili jste se lítat? Well, not really. No, jako neúplně. But people want to be cheated. They want to be fooled. Takže lidi chtějí být podvedení, oni chtějí být oblbnutí. So Krishna sends some very expert cheater. Yes, I'll take all your money and I'll give you some mantra. Takže Krishna pošle nějakého expertního podvodníka, který... Aing, Kling. He gives the same mantra and everyone's, I have the secret mantra. Yeah, what's yours? Kling. Hey, that's mine. I also have Kling. A on dává tajný mantry a pak ty lidi mezi sebou si to řeknou, ne, jaká je tvoje mantra, řekne Kling. A říká, no to mám taky já, jak je to možný? How much did you pay? A few thousand. Kolik jsi zaplatil? Mám pár $1,000. I paid more than that. Já jsem zaplatil víc. So this is all cheating. Tak to je všechno podvod. This is not the process. To není ten proces. Lord Chaitanya came to teach the process for this age, which is Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama eva kevalam. Kalona steva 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 gatiranita. A Pán Chaitanya přišel, aby učil tento proces pro tento věk. There's no other process. A není žádný jiný No proces. rituals,
no meditation, no yagyas, just sankirtan yagya. A žádné rituály, žádné věci, žádné jagy, jenom sankirtan yagya. The Brahmanas were so envious of Lord Chaitanya because he was teaching that you don't need to pay, goats to the priests to perform yagyas for you and this. You just chant Hare Krishna and you get self-realization. Brahmani byli tak závistiví na Pána Chaitanu, protože on učil, že nemusíte platit nic brahmanům, jako tím knězům, aby vykonávali jagy, že prostě zpíváte jenom Hare Krishna. Therefore they went to the Nawab Hussain Shah and they said, you stop this Nimai Pandit, he's messing up our religion, our Hinduism. Proto přišli za Nawabem Hussainem Shahem a řekli, prosím, zastav tohle Nimaje, on tady míchá naše náboženství. On ničí náš hinduismus. There's always envious people. Vždycky jsou závistiví lidé. But if we just go on chanting like Lord Chaitanya did, he just went on chanting and all the obstacles, they went away. A když nám pokračujeme ve zpívání, jako to udělal Pán Chaitanya, který stále jenom zpíval a zpíval, tak všechny překážky zmizí. In this movement, whatever problems we have, if we just chant more and more and more, then the problems will go. Jakékoliv problémy, když budeme jenom zpívat víc a víc, tak všechno odejde. So, any questions? Máte otázky? Yeah. Yes, some people, if they don't get some kind of a reward, they won't read Bhagavatam. Kteří lidé, když nedostají nějakou odměnu, tak nebudou číst Bhagavatam. If they don't get a material reward, they won't read it. Když nedostanou hmotnou odměnu, tak ho nebudou číst. So, sometimes the great sages, they say, all right, if you read this, you'll get all kinds of material benefits. So they read Bhagavatam. Proto někdy svědci říkají, že když to budete číst, tak dostanete všechny různé druhy odměny, tak oni to čtou. Sometimes the devotees on Sankirtan, they say, if you read this book, you'll become very prosperous. Někdy odané Sankirtan řeknou, když budete číst tu knížku, tak budete velice prosperovat. So they get peace of mind and go, oh, good. Získáte klid v mysli, řeknou, jo, dobrý. So that's all right. Because otherwise, if you say, this will just teach you how to become renounced and give up everything in the material world. Když místo toho řeknete, ne, ta knížka vás naučí, jak se začnete odříkat a vzdáte se všeho v hmotném světě. So I don't want that. Tak oni řeknou, to nechci. They say, no, you read this, you learn how to be really successful. Oh, a když jim řeknete, no, když to budete číst, tak se naučíte, jak být skutečně úspěšný, tak jim řeknou, to zní dobře. But it's true. One who reads, he also gets those things, and then he goes back to Godhead. Takže je to pravda, ten, kdo čte Bhagavatam, tak dostane ty věci, ale pak jde zpátky k Bohu. So a devotee, he gets everything. He gets the best of the material world, and then he goes back to the spiritual world. That's intelligence. Takže oddaný získá to nejlepší z hmotného světa, pak ještě do duchovního světa, to je inteligence. Just see how we have such nice food, we're living in such nice association. Se podívejte, že máme tak pěkné jídlo, žijeme v takové pěkné společnosti. We're not working hard like the karmis, full of anxiety, pulling out their hair, getting ulcers. Nepracujeme tvrdě jako karmis, nemusíme si z toho trhat vlasy, nejsme nervózní. We just say, oh, Krishna, whatever you like. Jenom řekneme, Krishna, cokoliv chceš. Some problem comes, well, Krishna, it's up to you. A přijde nějaký problém, tak jo, Krishna je tam. We go on chanting and then Krishna solves the problem. My pokračujeme ve zpívání a Krishna to vyřeší. And then go back to Godhead. A jdeme zpátky domů, zpátky k Bohu. That's Krishna's mercy. To je Krishnova milost. Any other questions? Ještě otázka. Is it that the love chanting is more effective than chanting the mind? Does it also depend on motivation and our consciousness? Yeah. Yeah, that's there, sure. Samozřejmě. If one is chanting purely, without any offenses, that's the best. Když někdo zpívá čistě, bez přestupku, to je nejlepší. Then he'll get love of God immediately. Pak dostane lásku k Bohu okamžitě. If he's chanting clearing, there's three stages. There's offensive chanting, then there's clearing stage, and then there's pure chanting. Jsou tři stádia zpívání. Jedno je zpívání z přestupky, pak je takový to čistící stádium a pak je čisté zpívání. Even if he's chanting in the clearing stage where he's starting to get free from offenses, that will give him automatically liberation. Dokonce i když zpívá ještě na tom stádiu, kdy čistíte pro ty přestupky, tak tomu dá automatické osvobození. But one should try to chant without offenses. Ale měli bychom se snažit zpívat bez přestupků.
without blaspheming the devotees, without considering the demigods on an equal level with Krishna. Bez toho, aniž bychom očerňovali nebo pomlouvali odany, nebo bychom povyšovali Pána na stejné úrovni, jako je Krishna. Without disrespecting the spiritual master. Bez toho, aniž bychom nerespektovali pokyny duchovního mistra. They chant Hare Krishna, but then they consider the spiritual master an ordinary person that makes mistakes, so that's offensive. Tak někteří lidé třeba zpívají Hare Krishna, ale považují duchovní mistra za obyčejného člověka, který taky dělá chyby, tak to je přestupek. Ordinary persons make mistakes. So if the spiritual master also, he makes mistakes, then he's just ordinary. So that means their chanting is offensive. Což znamená, že když obyčejní lidé dělají chybu a duchovní mistr taky udělá chybu, tak to znamená, že taky obyčejní, to znamená, že dělají přestupky. Their progress will be very slow. A jejich pokrok bude velice pomalý. Sometimes the devotee gets accustomed that he's not chanting the mantra totally properly, the pronunciation, and for many years he, mumbles with the mantra. So, what is his stage of? What is his what? Stage he's on. Which stage? The mumble stage. Je to mumlající stádium. Is it offensive? I was going to give further. Even if he's mumbling, if he has some sincerity, Krishna sees the sincerity. A dokonce, když mumlá, tak když má jako upřímnost, tak Krishna vidí tu upřímnost. If he's trying to serve, but then, just like you said, now he realizes, oh, I've been mumbling all this time, let me improve. That's Krishna's blessing. Takže ale potom, když je upřímný, tak zrealizuje, jako já tady mumlám celou dobu, jak si řekl sám, tak Krishna mu dá tohle poznání a on se snaží pak zlepšit. Someone brings him a tape recording of himself chanting. A někdo pak přinese nahrávku, jak on zpívá. That's me. Jsem já? Yeah, so then he realized, oh, I have to try to improve my chant. A pak zrealizuje, že já se musím snažit svoje zpívání zlepšit. So that means he's advancing. To znamená, že dělá pokrok. But if he thinks, don't tell me, I don't know, that's all right. I'm chanting perfectly. A když ale takhle někdo k němu přijde a on řekne, nebo travu, já vím, co dělám a takhle zpívá, tak to... Don't tell me anything. Nic mi neříkej. Then that's offensive. Tak to je přestup. To jsou přestupky. Yeah, if he's not trying to, the whole point of spiritual life is to try to please the Lord and increase our service. And if one is not trying to do that, then that's not good. Celý bod duchovního života, že se snažíme potěšit Pána vělou lásku k němu, když to neděláme, tak to není dobrý. Yeah, of course. You said that we don't have any difficult services and we have material always the best, but in ISKCON also there are some services which no one wants to perform, like for example, no one wants to go to farm. So how to understand? Oh, let's go to the farm. No. Well, you don't have to go to the farm. Tak nemusíš chodit na farmu. That's Krishna arranges. If you don't want to go to the farm, you just chant Hare Krishna. A když nechceš na farmu, tak prostě zpívej Hare Krishna. Yeah, there's so many services. Je tolik služby, co se dá dělat. If you like to farm, then all right, go to the farm. Když ti to baví farmaření, tak jde na farmu. If you want to just chant Hare Krishna, chant Hare Krishna. Když chceš prostě zpívat Hare Krishna, zpívej Hare Krishna. It's not required. Je to třeba. The process is chanting the holy name. That's what takes us back to Godhead. Ten proces je zpívat Hare Krishna, to nás vezme zpátky k Bohu. And even if we don't go to the farm, Krishna will supply us with food. A i když nepůjdeme na farmu, tak Krishna nám dodá jídlo. Because that's what he does for his devotees. Takže, protože to dělá pro své dané. But farming, Prabhupada's concern was not so much, the farming wasn't so much for the devotees, but it was for the non-devotees. Ale Prabhupádova starost byla, že to farmaření nebylo tolik pro odané, ale pro neodané. He wanted to show them how to live a simple life that they could improve their status, even if they didn't become pure devotees yet. Aby mohli to oni také vidět, že se dá žít jednoduchý a vznešený život, aby oni mohli zvednout svůj status, i když se nestali ještě čistými odanými. Otherwise, chanting Hare Krishna is sufficient, and he gave that first. Jinak zpívání Hare Krishna je dostatečné a Prabhupada první. But some people weren't taking that. Ale někteří lidé to nepřijímali. So I thought, all right, so let's also show them how to live Varnashram life because they're still on the material level.
Tak Prabhupada řekl, OK, tak jim ještě ukážeme, jak žít varnášramský život, protože oni jsou ještě na materiální úrovni. And, of course, living with cows and protecting the cows is also very auspicious for advancing in spiritual life. A samozřejmě žít s kravama a dělat takovýhle jednoduchý život, tak je také velice příznivé pro duchovní život. So, but as one becomes purified, they may also agree to take care of the cows, even if they weren't attracted to it, but for pleasing Krishna, they may be willing. Ale když dělají duchovní pokrok, tak můžou třeba taky souhlasit, starat se o krávy, i když k tomu nebyli předtím nějak, jako neměli k tomu sklon, ale pro těšení Krishna to udělají. So as we become more advanced, maybe we'll become more inclined also to do that. A tím, jak budeme víc dělat pokrok, tak také možná budeme svolnější pro toto dělat. It's a good service for a householder especially. A je to velice dobrá služba, zejména pro hospodáře. Better than working in some factory or working in some office. Lepší You can go out and než pracovat někde v kanceláři nebo v nějaký továrně, lepší, když můžeš žít ven. it's a noble profession. Je to vznešené zaměstnání. But that's okay. It doesn't really matter. Whatever stane istatak shuddhikatam tanavan manovir. Whatever occupation one prefers, that's okay as long as he hears and chants about Krishna. Ale vlastně na tom zase tolik nezáleží. Ať už vykonáváme jakékoliv zaměstnání, je to dobrý, dokud jsme schopni vzpomínat a pamatovat si na Krishna. You need to get rid of all these tractors. A musíte se zdát všech těch traktorů. As long as people have tractors, they're not going to go out and walk behind an oxen. Dokud lidi budou mít všechny ty traktory, tak nebudou běhat s pluhem za bíkem. So that's why Prabhupada said maybe a war will be helpful. Proto Prabhupada řekl, že možná by válka pomohla. Finish off all these modern amenities. Bavit se všech těch hmotných výdobytků. All right. Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai.